our own way. We have found now our own way. We're gonna make it. Tak ahoj, já jsem Klárka a chtěla bych vás pozvat na náš zápas, který začíná v sobotu v 6 hodin na hale Zoši Dobijášova. Hrajeme s Českými Budějovicemi, se kterými se nám už letos podařilo jednou vyhrát a rozhodně bychom to v sobotu chtěli zopakovat, tak nás přijďte podpořit.